jsme sice na kanadské straně Niagarských vodopádů, ale řekneme si něco o tom, jak vznikly a jaký to mělo vliv na dnešní vzhled území nejen Kanady, ale i celého severoamerického kontinentu. Ten se utvářel před 10 až 25 tisíci lety. Tehdy se vysoko na severu dal do pohybu obrovský ledovec směrem k jihu. Postupně tál a výsledkem jsou nejen Niagarské vodopády a takzvaná Velká jezera na hranicích mezi Kanadou a Spojenými státy, ale i změna toku řeky Missouri a vyhloubení kanálu řeky Hudson. Pět velkých jezer představuje asi polovinu světových sladkovodních zásob a řeky z nich vytékající, které splavovaly půdu z rozsáhlých oblastí Kanady, vytvořily v severní části střední zemědělské pánve ve Spojených státech jednu z nejúrodnějších oblastí na světě. Když se podíváte na tuto sílu, dá se tomu věřit.